Tak já vás tady všechny vítám, posaďte se pěkně. Co to mám v ruce? Papír. A víte, co tam mám já napsané? Ne, nějaký tahák, abych nezapomněla něco říct. Kdo z vás používá taháky ve škole? A, nikdo se raději nepřiznáte, že? Vy jste tak chytří, že vy to se naučíte doma, že jo? Mm -hmm. Tak, já bych se vás chtěla zeptat. My jsme se celý týden scházeli, vždycky večer, v 6 hodin většinou, a vyprávěli jsme si něco nebo o něčem. O čem jste si vyprávěli? Jaké bylo téma ten celý týden? Dobře, bylo, to bylo dobře, že? Ale jaké bylo téma? O nějaké knize zkušeností s panem Ježíšem. Ano, a jaká to byla kniha? Měli jsme Bibli jako téma a děti měli takový ten denníček. Ano, hlavní téma byla Bible, že? Teď se zeptám, vy větší to budete vědět, ale vy menší. Co to je vězení? Kdo to ví? <laughs> Tak já se ptám Elika. Eliku, co to je vězení? Je to taková budova a má na sobě co? Co tam má? Říže? Mhm. Mm a proč tam ty mříže jsou? Tak, teď už to Elik ví. Aby nikdo neutekl. Aby nikdo neutekl, že? Jak se dostaneme do vězení? Ne. Nevíš? Ukradneme něco ceného. Něco ukradneme. Ale nebo kdyby jsme ukradli nějaké zlato. Třeba? Uděláme trestný čin. Mm -hmm. Porušujem zákon? Áno, porušujeme zákon. Ano, porušujeme zákon. Vraždu. Ano, vraždu. Ano, tak se můžeme dostat do vězení. Asi nikdo z nás by tam nechtěl být, že? No, většinou jsou vězení plné právě, že někdo něco ukradl nebo někomu ublížil. Vědomě. Někdy tam je člověk i, když nevědomě třeba ublíží, že třeba jede autem a může mít bohouráčku a může se tam stát něco mm, vážného a dostane se do toho vězení, ale ten člověk to nechtěl udělat. jo? Ale vě, vězení je většinou pro ty, co tak chtěli dělat špatné věci, že? A víte, co to je vězenský kaplan? Teď se tomu říká vězenský kaplan, Kajošek ví, ale je to, je to kazatel, nebo může to být jakýkoliv stříček, který chodí do vězení a vypráví lidem o pánu Bohu. A ten náš příběh se odehrál už, už dost, dost dávno a právě jeden triček kazatel se rozhodl, že bude navštěvovat věznici. Ale to, nebyla věz, to byla věznice, kde byli ti nej, nejhorší zločinci. To znamená, jak říkal Aronek, byli tam hlavně za vraždy, že něco udělali takového špatného. A on se jim tam snažil vyprávět o pánu Ježíši, aby změnili ten svůj život, aby uznali, že dělali špatně a aby přišli za pánem Ježíšem a poprosili ho o odpuštění a že pán Ježíš jim odpustí, dá jim nové srdíčko a že oni budou šťastní, i to okolí bude, bude, bude šťastné, že? Ale většinou se mu tam posmívali, Nechtěli ho slyšet, jenom taková nějaká malá skupinka. Tam vždycky přišla, poslechla si ho. Mě málo bralo to vážně. Většinou opravdu šli potom zpátky do těch cel a tam si dělali z něho le, uh, legrací. Ale jednoho dne přišel za tím stričkem kazatelem vězeň a říkal: Hele, já bych potřeboval, abys mi sehnal, Bibli. Je, yes, striček kazatel byl rád, že jo? On si chce číst Bibli. Dokázal bys mi to sehnat, ale musíš aj vyjednat, že to můžu mít na tom, na, na pokoji, na celé. Tak striček kazatel scháněl Bibli. Bibli sehnal brzo, zanesl to tomu vězni a dal mu to. A kdysi ty bibličky, víte, proč on tak ještě, víte, proč on chtěl tu bibličku? Proč chtěl tu Bibli? Asi, aby si mohl číst, že jo? Číst, že? Tak si to myslel i striček. Ale on měl něco jiného v úmyslu. Víte, co on měl v úmyslu? Ty to víš? Tak řekni i udělat, nebo spárit, nebo něco takového. Jsi trošku blízko, protože kdysi ty bibličky měly úplně teňoulinky papírek. Takový až skoro málem průhledné, jako také teňoulinké. A on zjistil, že ten papírek je dobrý na balení cigaret. On si tam dal tabak, udělal pěknou ruličku a kouřil. A tak říká, Bibli mi nikdo nezakáže, budu to tam mít a budu kouřit si. A tak vytrhl už, jak už mu přinesl tu Bibli, tak byl strašně rád, poděkoval. Šel na celu, vytrhl si jeden lístek, dal tam tabak, zabalil, zapálil a kouřil. Jeden papír, druhý, Jenže, co má dělat na té celé, když tam nic jiného nemá? A tak říkal: Než já vykouřím tu cigaretu, tak já si vždycky aspoň přečtu, co tam teda se píše. Co já to vlastně kouřím? A začal číst. Jeden list, druhý list, pár listů přečetl a už mu bylo blbé balit ty, ty cigarety do tak vzácné knihy, protože zjistil, že tam jsou krásné příběhy, a zjistil, že se něco s ním děje. Co se s ním dělo? Něco v srdíčku se mu začalo měnit, že? Už to nebylo takové to kamené, tvrdé srdce zločince, ale začalo už být masité, protože tam začal působit duch svatý. Přestal kouřit. A celou Bibli si dočetl a začal si s kazatelem vyprávět o pánu Ježíši. A představte si, že ten vězeň, který, který byl takový zlý, se úplně změnil a odevzdal svůj život pánu Ježíši. Když bychom řekli, že udělal hroznou věc, protože vzal, trhal Bibli a kouřil, ale Pán Bůh to dokázal obrátit k dobrému, že? A proto my neznáme někdy cesty od Pána Boha, ale Pán Bůh naše ty cesty zná a dokáže nám vždy pomoct. A tak i vy, když se vám třeba někdo bude posmívat nebo bude vám říkat zlé, nebojte se, Pán Bůh o vás ví a Pán Bůh dokáže změnit i to srdíčko toho posmí, posměváčka, který se vám posmívá a můžete jednou být spolu, spolu v nebi, tak můžete si jít sednout.